Ahoj děti, dnes si zahrajeme hru. Budeme hledat slovesa. Připomeňme si, že slovesa vyjadřují nějakou činnost, nějaký děj. V každé větě je jedno sloveso. Tvým úkolem je sloveso najít a napsat si jeho počáteční písmeno. To znamená, na jaké písmeno to sloveso začíná. Máme tu příklad. První věta. Petr natírá plot. Sloveso je natírá, začíná na písmeno N, proto jsme si zapsali písmeno N. Maminka otřela stůl. Sloveso je otřela, začíná na písmenko O, napsali jsme si O. Třetí věta. Pes seděl u stolu. Sloveso je seděl, co dělá seděl, začíná na písmenko S, napsali jsme si písmenko S a máme tajenku nos, tedy tajenka je nos. Nachystejte si tedy tušku papír a jdeme na první větu. Babička peče výborné koláče. Vyhledej sloveso a zapiš si první písmenko. Další věta. Kočka olízala celou misku. Opět vyhledej sloveso, napiš, na jaké písmeno sloveso začíná. Další. Na obloze letí letadlo. Hledáme sloveso a první písmenko. Další věta. Právě skončil můj oblíbený film. Najdi sloveso, zapiš, na jaké písmenko začíná. Další věta. V kuchyni klouže podlaha. Poslední. Zítra ostříhám odkvetlé tulipány. Opět sloveso a písmenko. Teď už bychom měli znát tajenku. Podívej se, jaká písmenka jsi zapsal a pokud jsi správně zapisoval, tak ti vyšla tajenka tak jako mě a tajenka je Polsko. Polsko je stát, který leží ve střední Evropě. Je to sousední stát naší republiky. Zde na mapě vidíte, zde je Česká republika. Polsko je hned sousedním státem nad námi. I na mapce je vidět, že svou rozlohou je Polsko větší než Česká republika a také je větší počtem obyvatel. V Polsku žije 38 milionů obyvatel. Hlavním městem je Varšava. Ještě si prohlédni vlajku Polska. Hezký den!